Čau ľudia, vítajte pri sledovaní dnešného videa z Crysis 3. Spoločne s Aragonom som tu dnes. A práve sa môžete pozrieť na jeho nádherne zabagovanú virtuálu. Ja sa nemôžem, to je príliš telefónne. Ale ja za to nemôžem, to je pri tom výzore, však daj aj ty. Takže já vás taky zdravím, nové videa z Crysisu a dneska jsme tu prostě tady jen tak kilíme versus a ono se tady bagla moje mrtvá líta tady furt nad tím. Počkej, já dám ten vizor, to je bečkem, že jo. Před chvílou dávala také... Ale já se obávám, že fanoušci si budou zase ptát, jestli jsme náhodou něco nekouřili. Ne, toto... Jako třeba nějakou jako Marianku, nebo tak to fakt jako ne. Toto video vzniklo v 100% triezvom stave obi dvou zúčastněných. Toto Bože, video... ale ta mrtvola a před chvílou ještě tak rotovala, ty kakas. No to i teď. Při tomto videu hlavně nebyly použity žádné tabákové výrobky, ani alkoholické. Ne, žádné výrobky. Tak ale to není hezké, to nebylo od tebe hezké. To bylo hezké, to bylo velice hezké. Podříznout si jsem nemusel, to bylo takové sradáčky. No prepáč, mohl jsem ti dát ještě ránu s maršálem, ale to by si mal ještě asi větší problém s tím. Teď jsi ukázal ve videu jako zlý člověk, to se dělá. Ano, ideme soudit lidi podle toho, jak hrají Crysis. Jo. To nebylo... V tom případě by byl nejhorší asi Danso. A asi tak. No dobré, každopádně a děkuji, že jste se pozerali na toto video. Dúfam, že sa vám páčilo. Ať ešte zabiť. Vyzerá to fakticky úplne, ale totálne namakávalo. Ty si zase nahoře? No jasne.